Nerezový babybox byl na budovu vrátnice Uherskohradišťské nemocnice nainstalován už před několika týdny. Tehdy byl ale zahájen jen zkušební provoz, aby se na zařízení mohly vychytat případné drobné závady. Ve čtvrtek v poledne už ale přístroj uvedl do provozu přímo jeho duchovní otec, svérázný a dobrosrdečný Ludvík Hess. Ten v prvé řadě poděkoval všem jednotlivcům, městům a společnostem, které na nákup zařízení přispěly. Ta myšlenka provází společnost po celou dobu její existence a pomáhat slabým a bezmocným je lidstvu vlastní od jaktěživa. Ve starém Římě byly mramorové mísy, do kterých se odkládali děti. Celý středověk je proložen nejrůznějšími torny, otočnými zařízení na branách klášterů, do kterých se odkládali děti. Akorát, že tenhle ten babybox je trošinku technicky sofistikovanější. V Uherském Hradišti se jedná už o schránku takzvané druhé generace, což znamená značná technická vylepšení. Kromě stálé teploty se nový typ pyšní i přímým napojením na informační síť nemocnice nebo na mobily dotčených osob. Samotná schránka také rozpozná, jestli ji jen někdo ze zvědavých otevřel, nebo jestli skutečně obsahuje odložené miminko. Zdejší nemocnici přitom tato služba prakticky nic nestojí. Výdaje navíc jsou minimální, protože gro tady toho babyboxu hradil vlastně nadace pana Hesse a my jsme zajišťovali jenom tu instalaci a budeme zabezpečovat ten provoz. Babyboxy už pomohly 88 dětem. Tím prozatím posledním bylo miminko v Krnově, které tam matka zanechala 6. srpna. O to víc možná překvapí neustálý nezájem ze strany některých nemocnic. Ludvíka Hesse ale překážky nemohou odradit. Matkám v nouzi pomáhá i na vlastní zahradě, kde pro ně vybudoval azylový dům. A jeho číslo najdete na každé schránce. Kolik jich má v plánu? Tak záleží na tom, jak dlouho budu živ. No. Rád bych se dostal tak asi k 80. Mám to tak propočítaný, že aby byla pokrytá celá republika, takže by bylo jich být 80. Ludvík Hesse rozdával dárečky a diplomy na všechny strany. I na něj ale čekalo jedno překvapení. Udělali jsme mu takovouhle panenku. Je to přímo on s jeho pověstným kalhotama. I značku jsme teda zvolili, nevím, jestli do televize můžeme tu značku. A tady je 57. Jakože je to 57. babybox v České republice. Takže myslím si, že bude asi překvapený.